Tak, ani jsem nepohnul páčkama, pořád stejný záběr a hned začínám další epizodku, jenom jsem si vynuloval stopky. Co ty tady? Your head's square on your shoulders, is it? I thought that clamoring tin can was the last. Well, here we go again. What is it you want from this old stone-armed hag? I've nothing for you, not a smithereen. I just like to stand here and take in the view. Ale jo, něco s tebou určitě podnikneme. You think an old stone-armed hag would be brimming with goodies? I've none of that, not a smithereen. Ho. Keep your marvels intact, love. To je Gael. Take the plunge. Mám dělat plunging attack. Jak mi ukazuje to, abych tam šel. OK. Jsem zabořený v nějakém popelu, to je nechutný. Aha. Je tady, jsou tady schody. Jo, tam už se spawnují nějaký... Oh shit, nějaký magický bubáci. Já mám takový pocit, že oni se tady spawnují do nekonečna, ne? Ale jsem nechtěl... Oh. Můžu se od target lokovat. Ty koso. Mě dostali jenom těma pár projektilama, co jsem koupil. Asi první minutu v DLCčku už jsem mrtvej. Skvělý, OK. Co se stane, když neudělám ten plunging a tak zabiju se? Ne. A teď? Ne, takže je to jenom podvod, abych dělal jako ten útok. Tak já to tady normálně proběhnu. Tady nahoře mi přišlo, že něco je. Au. Ježiš, tam je nějaký tlustej... Tlustej týpek, co skáče jak na perku. Tak jsem ho sundal. Au. Nějaký frostbite, že bys mohl dostat, ti nic neříká, co? Vůbec jsem neviděl teďka, co se děje, kde je Chunk a z něj vypadlo Dark Gem, OK. Tady není nic. No ta kamera, tě, to je fakt, to je za trest ta kamera. Tady asi taky nic.
kvůli tomu sem lezu, jo. Pak tam byl nějaký předmět na nějaký špičce, takže doufám zase, že mě tam někdo bude chtít skopnout dolů. Tamhle. Hele, vy si dejte voraz. Kde to je? Tamhle. Už to vidím. Och! Ježíš, ještě jsem propadl tím stropem. Dobře. Já se teda si nebudu moc zdržovat a chtěl jsem říct, vysmahnu někam pryč. Ty koso. Co se, plunžinko, tak? Teď ho radši... Co to... Jo, počka, tady lítá nějaký, no jasně, nějaký anděl. Dobře. Já se před ním... Jak ono to bylo? Já mu musím zabít nějakýho jeho avatara, nebo něco takovýho. Ale kde to... A ještě tyhle ty jdu po mně. No tak to je... To je takový to udržování hráče v permanentním stresu, co? Vidíte, je to nějaký rytíř. Druhý. Jak to, že mě zasáh? Dobře. Vydrž, piju estusku. Mám taky štít, víš? Že po něm? Jo. Chunk, dobře. Chunk, OK. Je to jsou, jak byli v tom... Jak si tam řezal hlavu, že jo? V tom lotrickém hradu. Neskočí někdo na hlavu tamhle určitě, ne? Nebo se naspawnuje teďka milion? No něco slyším. Hele, teď to jsou fakt... Já... Ej jo, já si to vybavuju, jasně. To jsou fragmenty fakt, že toho hradu. Bylo tady něco? Přišlo mi, že jsem tu viděl nějaký předmět. Čánk, Ježíš Maria. Co tady? Máte tu něco pro mě, ne? Tady je něco. Nějaká kravina. Neruš. Už zase mám ten target lock. Tady je něco. Co to bylo? Nějaká příšera po mně skočila. Co? Aha. Dobře, doufám, že je to nějaká lávka pro mě. Hlavně nějaký bonfire by se docela hodil. Už zase tady toho vado. Jo, tohle je ten jeho avatar. Jasně, a když tady, tady toho mutanta zabiju, tak bych měl... Jo, ještě má život totiž. Tak, fuj, to je nechutný. Tak bych měl zabít tím pádem toho anděla, co tam lítal. Jo, už se rozplynul. Jo, to si vybavuju. Protože těch tady bude víc a jsou doslova vosina přesně tam. Teď kdy plunge, zase ten Gael tady. Propadne se to pode mnou? Co? Kde je někdo? Že mě schodil dolů. Ne. Už takových bubáků tady.
Vydrž tady nějaký předmět, ten si chci vzít. Chunk. Ještě tenhle ten. Nějaká fyzika ti nic neříká, ty hoď tady skáčeš jak na perku. S tímhle tělem by měl tady... Nějaký předmět. Fuj. Bombard bone, dobře. Ty kráso. Já mám takový pocit, že jsem tady nechal nějaký. Vím, že tady má být nějaký prsten, ale no to se stejně nahoru nedostanu. Teď nevím, jestli je dole, anebo jestli už jsem ho minul tady. Když tak se sem vrátím. Bonfire tam je. Zase Gael ne. No jo, no jo. Dobře. Obávám se, že sem asi úplně skákat nechci, ne? Bonfire, super. Jedu 12 minut a připadá mi, jako kdybych tady už byl ty o 2 hodiny. Počkat, odkud jsou ty větrné mlýny? Kde byly větrné mlýny? Nebyly ve dvojce? Po mně někdo tady skočí určitě, ne? Podezřele dlouho už jsem nebyl napaden nikým. Nějaký divný zvuk. Anděl, aha. Tam běhá ten trpaslík, nebo skřítek, nebo co to je zač. Takže on postřílí i po nich? Tyjo, co je stresující. Já musím najít zase to jeho tělo, ale já nevím, kde je. A hlavně kam mám jít. A kde je ten hajzlík? A tamhle už mu vidím křídílka. No jo. Možná tamhle bych mohl zaběhnout do té kopule. Oh. Aha, dobře. Evidentně jsme měli stejný nápad. Chunk. Tady je nějaká věcička. Ember. Ty kusu. Než ty další trpaslík. Skřítku. Ježiš, zase, on se... To je svině.
Takže budu běhat tamhle v tom otráveném. Kdybych věděl, kde má ten... Tu tělo toho mutanta. Tamhle se dá vlíst nahoru, ale on po mně bude střílet. Já bych se potřeboval zbavit toho jeho těla, anebo to tady vylutuju a vykašlu se na to. Co? Já dostávám kletbu? Ty krásu, takže já se nemůžu ani zdržet na jednom místě. Ježíš, další tady ten. No, dobře. Poison. OK, jsem mrtvej. Kdybych věděl, kde má to tělo. A teď si úplně, já nevím, jak jsem to hrál předtím, no. Ale... Jako jestli je pointa, že tady nejdřív budu prostě naslepo pobíhat a hledat to tělo a chcípat přitom a potom mu ho zabiju a po, já nevím, 2 hodinách tady trápení půjdu dál, nebo já nevím, jak si to From Software teďka představoval, nebo představuje. Nemá to tělo tady někde? Líno. Ani se nesmím zastavit, protože že on na mě hodí tu kurzu a zabije mě. No tady už jsem byl. Dobře. Pastýčci... Jo. Chcete se vy, idioti, nechat náhodou zabít tady od toho? Tady vidím nějaký milion krví. Zase nějaký Titanite. Ježiš, a s Bohem a řetěz. Já si vybavuju, že tady na začátku jsem trpěl. Jak se dá vlíst tamhle proto? Nějak to oběhnout a seskákat tam. Pořád zapomínám, že nejsem v Eldenringu. Milý. A tady se nedá projít dobře. Treasure, no a jak tam projdu? Jsem vlastně byl, co? Jo, hele, takhle se tam dá vylíst. O, hustý. Co pak to je? Klink, klink.
Ještě to tady nejdřív celý vyberu. Odmítám se sem pak vracet. Aha. Pyromancerská sukně. Hele, tady se dá jít nahoru, super. Připadám se jako trošku jako v Dark Souls jedničce. Ty kus. Co pak máme tady? Nevím, nestačil jsem to přečíst v tom bordelu tady. Otráven, dobře. Já tady nechci hrát vylodění v Normandii, tyjo, krej se za co můžeš. Německý machine query z vrcholku spálej o 106. Jako fakt mě to nějak neinteresuje, tenhle ten styl hry, nebo to, co tady teďka jako předvádí. From Software za asi děsnou zábavu pro někoho, nevím. Kde je tady ten skřítek? Ještě tady není. Dobře. No já to oběhnu. Jo, a tamhle už se... Jo, tam byl nějaký paprsek ze zhora. Teda jde nahoru. On tam má podle všeho to tělo. Dobře, no. Ale jak mám v tomhletom běžet? To fakt nevím. Jo, a tam jsem nechal ještě nějakou věc. Když tady nic není, tady svítila. Tam dole je zase nějaká ta... Správně? Doufám, že jo. Ještě... Tenhle kokot tady. Odkud to je vidět? Teď to tady vidět není. Tady z té střechy šel nějaký paprsek směrem nahoru. Tady, že bych mohl přejít. Dostanu zase kanonádu do ksichtu a... Vision of stabbing in the back. Jo, tady! To máš za to a za to a za to. Tak. Dá se tam skočit na ten kmen? Jo. No, tady jsem to vybral. Mám za to, že tady někde je nějaký vzácný předmět. Jo, ještě tamhle vzadu. Dejte najít čánk. Tamhle zase, jak to svítí u té lopatky toho mlýna, prostě. Pro mě tam má být předmět. Ale nic tam není. Tamhle něco. Víš, tam chodí zase ten tlustý masér velký. Trpaslíček. Skřítku. Ne, ne, tebe tady nechci. Už, proč mě to lokuje na toho týpka, na tu houbu, když jsem to vůbec nechtěl? Jde za mnou masér. Nevypadá to.
Tamhle jsem to vybral, tady něco bylo nahoře. Jo, super. Je tady nějak moc těch tlustochů? Místo čeho si ho dám? Asi místo tohohle. Dobrý. Takže otrávený nejsem. No, tohle snad tady ukoušu, jestli na mě nepřijdou nějaký tyhu. Ne, on tam má druhýho kámoše, já musím pryč. Ještě? Už já ho netrefil v tom vzduchu. Cípni už. No a tady byl nějaký předmět. Jo, tamhle ho mají. Borci. Musím to přeběhnout, abych se neotrávil. Ach jo, genocida tady těch houbiček. Žiješ. Co tady ty? Ne, vlastně to nejsou hubičky, to jsou brouci. Tak co jste tady měli? O, duši. A ještě tady ten žije. Já jsem tam šel. Tamhle, jak to svítí, prostě já bych fakt tam hledal předmět. Jako z mýho pohledu je to ale svinská mechanika. Dobře. Jsem tady teďka pobíhal. Teďka asi skočit semka. Tamhle ten tam má něco? Nevím, nevypadá to. Jo, jasně, tady tudy. Že bych ještě jednou prošel ty střechy, jestli jsem tu něco nevynechal. Tady něco svítí. No a přijde mi, že tam zas nic není. Ne,
v tom dole v tom bokinku. Ops. Dole v tom bokinku, tam si myslím, že by měl být. Ne, houby, to je trpaslíček a já že jako něco tady najdu. Tady asi už nic není. Takhle když koukám. No. Teď jsem to předtím vyběh. Jo. A trpaslík, dobře, vidím. A má nějaký zajímavý fialový meč, nebo co to je? Bude pást, ne? Tam vběhnu a někdo na mě skočí. Jejda! No to si děláš srandu, ženská a tři a dva trpaslíčci, jo, nějaká. Teď to po mně hází oheň. Jeden je dole, aha, tak skvělý, jako na dvě rány. Doufám, že ten anděl se tam teďka vrátí zpátky. A myslím, že ne, že se nevrátí. Tamhle je nějaká věcička. Ježiš, těch tady zase je. No jasně, že je tady znova. To je debilita. To si teda mohli odpustit, jako. No ještě toho kousek. Tak, ježiš, po který jsem to běžel? Támhle po tý. Ještě se tady teďka otrávím. Ale vypadá to, že v momentě, kdy jsem tady, tak on na mě už neutočí, ne? Nebo ne, moment, tady mě taky zabil, když jsem tu běžel pro ten poklad nějaký. Jak to bylo? Tady má nahoru. No, tamhle mě zabila ta ženská. Jo, to paslík. Můžeš se nechat zaměřit. Nice. Jeho čepičku jsem získal. Počkat, jo, to byl ten fantom jinýho hráče.
Tak, tady tudy, že jo. Jo, tamhle. Už to vidím. Počkat, a kde je? Cože? On tady není ten... Wood? Time for revenge. No a kde, kde máš nějaký revenge? Kámo. Vždyť tady ta, to tělo není. No, to je dobrý, no. From Software, to jste vymysleli, kravinu. To je fakt úžasný. Jak udělat tohle z toho, že jo, tam ty dva přicmrdávači mě tady budou rozhazovat a ona po mně bude střílet firebally. No, skvělý. Můžu se aspoň zvednout z té země? Ale jako to, tohle to prostě je kravina, to není o nějakém plánování, o nějakém skillu. No jako jo, možná rolovač by si to skvěle užil. To nevím, jaký friendship, kde. Ale... A nebo se mu to tělo portuje jako někam jinam? Kde má ten... Tamhle má ten sloup toho světla, mi přišlo. Já se tam schválně jdu podívat. Přišlo mi, že jako odsaď... Ne, nic tady není. Moment, kde je ten? Já jsem to přeběhl, co to? Já akceptuju, jako když ta hra prostě má být těžká, má to být o tom, že se mám naučit nějakou techniku, nebo techniku, jak něco zabít, ale tohle je prostě totální jako nonsens. Hlavně nerozumím tomu, proč tam najednou není to tělo, abych ho mohl zabít. Já jsem si to tady chtěl projít a jako co? Tamhle ještě nějaká věc, co jsem nesebral těm houbičkám, ne houbičkám. Furt jim říkám houbičky, no těm... Hele, kucí, já vám to tady takhle vyberu. A mizím. Nevím ani, co jsem sebral. Takhle se podívám. Tam nic nevidím. Jestli tam není vidět to tělo. Ne, asi ne. No jak to vyřešit s tou... Co když jim to tam prosprintuju? Tady je nějaká věc. Mám prism stony. Au.
A mě oni mě zasekli, no. Nebyli tam. Zbývá asi čtvrt hodinka do konce a já se tady zasekávám, tyjo, na nějakým... Ani nevím, jak to popsat. Nějaký debilitě. Dobře, teď si odpočinu. Někdo byl zabit. A nebo jestli tady nejsou dva, protože tady ten, tady jsem ho zabil a tady už na mě nestřílí žádnej. To znamená, jestli on nemá to tělo někde tam u těch věží, ale tam jsem nikdy žádný nenašel. Jo, to je možný. A mě to v tuhle chvíli ale už vůbec nezajímá. Tak. To je jsi. Dobře, no, tak on se nágruje sám. Ježiš, já se potřebuju zvednout hlavně z té země. Jako takovýhle pidižvík a přitluče mě k zemi, prostě co to je za hovadinu? To měl fungovat teďka nějaká hyperarmor do prčic a ne, že jako mě bude rozhazovat takovýhle malý jelítko? Jestli někde tady není to tělo. Tady je nějaký nápis. Derby safe zone. Aha, ok, no. Ne, to je blbost. Tady spadnu dolů a zabiju se. Nevím. A asi to nebudu řešit. By tam u té pyromancerky nebyly ty skřídce, no, ty taky, ty jo. Tak si myslím, že je to úplně s ní na pohodu. Ale v From Softwareu řekli dneska ne. A přidali tam ty malý pidižvíky. Jdu mimochodem vůbec správně, doufám. No a naštěstí je to jenom poison, žádný toxic to není. Tamhle dole je ještě nějaký předmět. A já ho chci. Myslím si, že když zabiju tady tu pyromancerku, jak měla ten popisek jako svůj postavy, že se tam už spawnovat nebude. Pojď. Co když ji uteču na střechy? Ne, oni jdou fakt společně.
jeden. Tak. Za trest. Takhle budu koukat, jestli neuvidím ten paprsek. Tamhle. No, ne, to je blbost, to ne, tam není, není. Bo bude někde tady nahoře. Určitě. Ho. Dobře, tak tady není. Ale kam to jdu? Čeká, dá se to tady přejít? Ne, nevypadá to. To se nedá přejít. No jo, no jo. Se nezblázni. Už to i kazím prostě. Já se půjdu podívat tam k tomu tlusťochovi, co tam má za předmět. Zbývá 8 minut. Jdu správně? Jo, vypadá to, že jo. Ani ty mě nezajímáš, kámo. No, nějaký. Tady ještě něco? Tady se někam dá jít? Moment, já jsem našel nějakou cestu. Jenom nevím kam teda. Humvart boom. Co když si je odlákám takhle sem za tu střechu? Ho! Ještě ty tady začínej. Zmys. Hele, no dobrý. Že mě to nenapadlo hned. A jako budu útočit třeba? Jsem zase nepochopil, co ta hra dělá. Jako... No? Teď se ukaž, frajerko. Máš 10 minut do konce nahrávání. Ještě se tak trefit, co?
Ty, ona ještě má stusku. Oh, ty jo, na takovou dálku, to je svině. Au. Zase mi to neútočí. No. Jako teď vůbec ten hyper armor nefungoval. Teď to dělalo to, co to dělalo, když ta hra vyšla. Prostě člověk se rozmáchnul těžkou zbraní, dostal ránu a neudělal nic. Nebo ani jsem se nerozmáchnul, vůbec mi to ty útoky nebralo. Fakt mám pocit, že tady něco jako From Software teda fakt pokazil. Dobře no, beru, že tady mají anděla, kde mu mám hledat tělo a má mě to asi děsně bavit, ale... Ale to, že to, že ty mechaniky některý neúplně fungujou, no. Tomuhle teďkanc taky, jako to najednou odečetlo, prostě ten zbytek HPček, nevím proč. Jednou mi to vezme, že praštím do zdi a nic se nestane, po druhý mi to vezme, že jsem to dal na pohodu, ten úder. No aspoň vím teda, jak tady ty dva týpky, že se s nima můžu vypořádat, takže vlezu na tu střechu. Kolik zbývá? 7 minut. Doufám, že zase nezapomenu, že mi bude končit to nahrávání a usekne mi to v půlce věty. Tady si vyřeším tohodle z toho skrytýho, aby mě tady nepřekvapil. No už si tě pamatuju. Tak, op, dobře. Tak, tamhle jdou už. Asi tady takhle přejdu. Tak co jdou sem? Dobrý, ženská se vrací. A borci jdou za mnou, výborně. Ráda. Fakt mi přijde, že ty útoky zase jsou nějaký divný. Price. To je agonie, jo, to je pravda, to je agonie jako sviň teda. Já si, no, asi si nebudu léčit ten. Můžu ji zaměřit? Doplnila ten život. To ale ta dává strašný perdy. No, Price de Agony, to fakt sedí. Jo, jo, jo. Jen pojď, čekám tu na tebe. Okej. Taky to tak divně udělalo ten grafický efekt, jakože jsem
ho bacil a najednou to glitchlo a objevila se tam jeho mrtvola. Čtyři minuty do konce nahrávání, jestli počítám dobře. No, v nejhorším si ji zabiju, až to PSko ukončí a půjdu otrávený vyvenčit psy a moment. Jo, jdu do správně, dobře. Pojď. Dobře, teď si vyřeším tady toho. Možná by se mi vyplatilo udělat... Mám nějaký prsten proti tomu, proti ohni? Ne, lightning, magic, dark, bleed... Nemám, merd. Kuk? Jo, jo, jsem tady, kámo. No dělej, pojď. No jo, no jo, no jo. Vzalo ten zásah. Ten druhý co, ten odešel. Ten si tam chodí s tou svojí paničkou. Jak nějaký čuklík. No, hele, já se loučím. Za chvilku se to vypne. Mějte se hezky, děkuji za sledování. Je to teda fakt teďka záživný. Opravdu, jako jsem z toho nadšený. Skvěle si tu hru užívám. Ona jde po mně? Nebo ona jde po mně? Evidentně neví, jak to přelíst. Dobře, trpaslíček, co? Hej, kámo! Ježiš, to je hovado. Pojď! Tady. Aha, dobře no. Sorry, tebe jsem rušit nechtěl. Tomu říkám level design.